Dobré odpoledne odvážným palcem na Rádiu 1. Ahoj Honzo, ahoj Ivčo. Ahoj. Teda vlastně to vůbec nebylo gentlemanský. Ahoj Ivčo, ahoj Almo, ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj. Almo, taky zdraví. Ano, a můžeme začít. My se budeme věnovat opět VOD titulům, ale také se podíváme na nějaké Oscarové filmy. Ale začneme tím, co vlastně už Ivča říkala z hlediska Oscarů asi před 2 týdny, a to je Nadějná mladá žena, kterou si doplnil Honza. Je to tak, jak možná jenom rychle řekl, o čem to je. Prostě Carey Mulligan tam hraje ženu, která vlastně v barech předstírá, že je na mol opilá, aby toho vlastně nechala využít prostě sexu chtivýma chlápkama, který ji dovezou domů, chtějí se s ní vyspat a vlastně v momentě, kdy prostě začnou stahovat kalhotky, tak ona přestane hrát opilou a zeptá se takovým jako velmi ostrým hlasem, co to děláš. A my jako zjišťujeme postupně, že to má prostě nějaký jako důvod, proč tohle dělá, protože ona pak jako ten z ty chlápky chce prostě poučit, chce jim jako ukázat a říct, že to, co dělají, prostě absolutně není v pořádku. A jak jsem říkal, má to nějaký důvod. Nebudu už dál pokračovat, protože ten film hodně stojí jako na překvapeních. Je to fakt taková jako černá komedie, která spolíhá na výraznou formu, kdy vlastně jako ten vizuál pracuje s takýma cukrkandlovejma barvama, jsou tam takový remixy popových písniček. Až to prostě chvílema jako vypadá, vlastná pohádka s nějakým jako poučením, která prostě mísí, jak jsem říkal, ten thriller s nějakou dokonce jako romantickou komedií, jakou temnou a samozřejmě jako ponaučením o současném světě a jako sexuálním násilí. On ten film trošku jako, to je možná zajímavý, že trošku jako dostává hejt ze dvou strany, teda samozřejmě skvěle hodnocený, ale lidi, kterým se jako nelíbí, tak říkají, že přece jako všichni chlapi jako nejsou takový. A zas druhá strana říká, že ta Casey, ta postava tý Casey jako znevažuje hlas oběti sexuálního násilí. Takže vlastně jako z obou stran to jako získává nějaký jako hejt, což je myslím jako dobře, že to jakoby vlastně jako ukazuje, že ta režisérka, ta Emerald Fennell jako dělá něco dobře. A dělá něco dobře i proto, že já jsem vlastně viděl těsně předtím ten film jako v bavlnce, I Care a Lot, který je jako něčím podobným, taky takovou jako černou komedii, která chce jako mluvit o současnosti. Ale tohle je mnohem lepší. Tohle fakt jako dokáže tak jako utahovat a uvolňovat napětí jako mnohem chytřejším způsobem. Jako fakt je vidět, že ta Emerald Fennell jako to má v ruce a může si jako dovolit tak jako balancovat mezi různými jako tónama toho filmu. Nesvědčí teda tomu jako jediná věc, když se jako nad tím až moc přemýšlí. Protože, jak jsem říkal, ten film jako stojí na zvratech a v nějaký jako druhý polovině, řekněme poslední třetině, už jsou jako na můj vkus až jako moc jako divoký. Fakt jako divový veletoče jsou až jako moc. Nicméně jako to, jak je to jako tak temně zábavný a tak jako poťouchle ironický, tak tomu fakt jako snadno podlehnete. Ten film má jako 2 hodiny, ale uteče to jako voda. Takže já dám jako palec nahoru určitě. Podle toho, co říkala Ivča, ale ten film rozhodně palec nahoru i od ní, ale spíše to vypadá, že se do toho seznamu těch nominovaných filmů za nejlepší film dostal díky tématu víc, než tím, že by to bylo naprosto výjimečné dílo za minulý rok. Jako jo, ale to téma jako určitě jako šlo pojmout jako mnohem jako deklamativněji a mravokárněji a mnohem jako hloupěji. Jako tohle to fakt jako je pojetí toho tématu jako nějakým jako zajímavějším způsobem za mě. Takže jako takže zaslouženě. Docela dobrý. Jo. Dobře. Jo. A přesuneme se tedy od Nadějné mladé ženy, která má 2 palce nahoru, k některým věcem, které jsou na VOD platformách, a Ivča by mohla začít Netflixovou záležitostí, která se jmenuje Ví o tobě? No, Ví o tobě v češtině a v angličtině Behind Her Eyes, to jsou taky trošku asi dobrý vidět obě ty názvy, jak záleží, v jakým jazyce má to zaplnit Netflix, kde těchto 6-dílná minisérie, což je adaptace stejnojmenné knížky, která je asi 4 roky stará, anglická knížka, je to taky britská minisérie s britskýma hercema. Tam jsou taky 2 nadějné mladé ženy a my sledujeme taky jako zvláštní milost
trojúhelník. Hlavní hrdinka je prostě jako rozvedená matka s 7letýho syna a pracuje teda trošku na part-time, nechápu moc teda, jak se může dovolit takový jako super krásný útulný byt v Londýně, kde strávíme spoustu času během těch 6-5 hodin. Ono to má vždycky tak jako 3-4-50 minut. A pracuje teda jako sekretářka psychiatra a jeden den se seznámí s takovým jako v baru s takým chlápkem, který se jí fakt strašně líbí a si tady tam stráví večer, ale nic z toho úplně jako není. Jenom jeden polibek a druhý den zjistí, že to je její šéf a ještě, že je ženatý. A pak se zase taky nějakou další náhodou s seznámí s jeho ženou a ta jí vlastně se hrozně s ní chce kamarádit a ona se s ním zkamarádí a poznává, jako, že ta žena je v tom manželství dost nešťastná, že jako osamělá, on je taky nešťastný a prostě zároveň ale se nedokáže pomoct a se těma dvěma lidma prožívá jako dva docela intenzivní vztahy. Tohle samo o sobě by stačilo na celkem si myslím, že slušný jako psychodrama, ale jak ta předloha, tak samozřejmě i ta adaptace do toho potom ještě velmi, nejdřív velmi postupně a pak třeba v posledních dvou dílech jako mnohem víc zapojuje tak jako nadpřirozený prvky, které se týkají nějakého jako lucidního snění a astrálních těl a tohohle všeho, který tam fakt hrajou velmi významnou roli. A ta knížka už jako proslula tím nějaký jako hashtagem WTF and the end, nebo něco takového. Takže ano, je tam takový jako šokující konec, který na jednu stranu je takový jako vzrušující se na to dívat. Na druhou stranu mám pocit, že vlastně ty tvůrci tam fakt nedávají dost informací k tomu a jako, když to vám úplně převrátí pohled na, vlastně na to, co jsme všechno viděli, tak je to možná, nevím, jestli to úplně dává zpětně jako velký smysl. Nicméně jako pro mě, a nevím, že ne pro všechny, co jsem si taky pročítala ty recenze, ale pro mě tam jako největší jako zábava na tom filmu, nebo teda na té minisérii, co bylo, je, že mě bavily ty postavy. Člověk tam samozřejmě co tam hraje s tím, že nikdy nevíte přesně, jako jestli kdo jako tam hodně manipuluje, kdo lže, jako kdo je fakt jako osamělej. Ale jako přijdejme, že každá z těch tří postav je vlastně jako nešťastná nějak a každá se s tím vyrovnává po svém. A já jsem jim jako celkem věřila prostě, že hlavně ta hlavní hrdinka Louis, prostě, se kterou stavíme nejvíc času, fakt jsem jako věřila, že je i přes varování kamarádky jde do těch jako vztahů, kde ví, že jí asi jako, že to odnese. Takže samozřejmě něco tam hraje nějak s tím napětím a tak, ale zároveň ta minisérie možná by třeba 4 díly stačily, takže je to trošku roztažený a tam na tom fakt mě jakoby zajímaly, spíš mě prostě bavilo jakoby být s těma lidma, pokud vás tohle nebude bavit a fakt jako, není to úplně jenom thriller, je to fakt taková jako směs, která možná ne přesně jako funguje, ale přišli prostě i ty vlastně ty herci, mi tam přišli dobrý, je tam asi největší hvězda z nich je Eve Hewson. A dcera Bonovoxe, kterou známe z Miku, tak ta tam hraje právě tu manželku, která je asi taková jako nejproblematičtější postava, o kterých fakt nevíme, jestli je blázen, nebo co, nebo oběť, nebo viník, nebo co. Takže je to taková, ale nakonec je to spíš, dám palec nahoru, ale je to spíš taková lepší dívka ve vlaku, jako úplně chápu, že mám pocit, že ta knížka musela být taková ta knížka, prostě jak se říká ten letištní román, který si prostě vemete, když čekáte na letišti. Ví o tobě palec nahoru a ještě zůstaneme v Netflixu, nebo u Netflixu a nová sezóna Nailed It 5. Ano, já bych jenom ráda upozornila, že po dlouhém čekání teda konečně jsou nové díly, jich teda bohužel jenom 6 nové díly mý Nailed It, ty americký verze, my jsme zkoušeli třeba jako francouzskou a není to ono totiž je tam jako dost vlastně, aby ta show je o tom, že ty pekaři neumí péct a že prostě tam mají třeba jenom za hodinu a půl udělat nějaký strašně složitý dort, což vždycky všichni jako což nikdo nezvládne v podstatě a jde o to, jak oni se s tím poradí, takže se tam všichni jako všem smějou, sami navzájem se smějou a ta linie mezi tím, aby to ještě byla jako dobrostrdečná legrace a mezi tím, aby se tam jako ty lidi schazovali, je to celkem jako tenká a myslím, že ten americký, jako ta americká verze to fakt zvládá velmi dobře a prostě dělá se srandu, tam všichni dělají srandu ze všeho, prostě moderátorka ze sebe, jako ta show sama ze sebe, jako fakt je vidět, že to všechny jako baví a všichni prostě střihačů a kameramanů. A to třeba jako ta francouzská si myslím, že tam už byla taková trošku víc jako násty, jako že tam už ty lidi už fakt dostávali trochu víc jako na frak a to už mi tak nelíbilo, mně se fakt na tom líbí právě ta pozitivita. A v té páté řadě, kde všechno jako při starým, tak je nový to, že teda tentokrát soutěží dvojce. A ve druhém díle jsou i drag queen, což teda jako, který jsou fakt jako oblečený prostě jako hospodyňky z 50. let s velkými parukama a taky si to velmi užívají, takže
Takže já nejle pořád velmi doporučuju, jako je to jeden z nejpozitivnějších pořadů, co prostě je. Což je ale s podivem, teda je potřeba říct, že je s podivem, že nějaká americká verze si dokáže nějakého seriálu nebo reality show si dokáže udělat ze sebe legraci na rozdíl od evropské verze, protože většinou to bývá naopak a ty americké verze jsou protchnuté soutěživostí a právě docela takovými nepříjemnými útoky. A tohle to je vlastně dobrý příklad. Něco se mění. Něco je jinak. Dobře, Nail the Five, palec nahoru teda pro novou sezónu. Honza by se teď mohl pro změnu přeorientovat na HBO, kde je série Generation, což je jedna z těch mnoha sérií o mladých lidech, které jsou teďko na HBO. Uvědomil jsem si, že vlastně HBO se stává takovým přístavem pro velké množství, ať už evropských nebo amerických sérií, které se věnují tomu v těžkému způsobu dospívání, ať už teen, anebo young adult. Je to tak, tohle je teda 8 30-minutových epizod z kalifornské střední školy, kde je teda zase jako parta kamarádů, která řeší vztahy, lásku, identitu, jako velká část té party je queer. A ten příběh rámuje vlastně takový nečekaný porod jedný z těch kamarádek, o kterém moc nevíme a postupně to zjišťujeme. Co k tomu říct? Jako všichni ty hrdinové tam jsou takový hrozně jako woke a uvědomělí, což je jako zajímavý, protože ten seriál si to jako trošku jako utahuje, ale podle mě jako ne dostatečně, protože furt ty postavy jako strašně definujou takový jako hesla a statementy a ne moc jako činy. Je tam prostě scéna, ve které si jedna holka stěžuje, že matematický příklad nemá non-binární lidi. Je tam postava, která byla vyhozena ze školy, protože demaskovala sex jako mocenský nástroj. Je tam holka, která říká, že nemůže být homofobka, protože má dva gay otce. Jako tohle tam všechno jako je. Trošku se to z toho jako dělá jako legraci. Jsem si jako uvědomilosti, ale jak jsem říkal, jako není to z toho jako cítit jako tolik, což by tomu seriálu podle mě jako pomohlo. Protože zároveň ten seriál chce být hrozně aktuální a potřebuje do každého dialogu prostě narvat zmínku o J.K. Rowlingový a jejich názorech na trans lidi, o tom hnutí QAnon, strašně moc jako popkulturních narážek, který to paradoxně jako zpomalujou. A dalším problémem jsou teda trošku ty hrdinové i v tom smyslu, že jak jsou vlastně všichni jiní, jak mají jako různý jako identity, tak paradoxně jsou všichni jako hrozně jako stejný a v té své jako barvitosti jsou strašně jako monotónní. Jako žádný z nich jako nevyčnívá, žádná ta postava tam není jako něčím jako výjimečná. A vlastně přijde trošku jako zvláštní a smutný, že v seriálu o generaci Z je prostě nejzajímavější postavou matka jednoho z těch hrdinů, taková jako Karen, taková jakoby konzervativní paní, která jako nechce být konzervativní. A je fakt jako skvěle zahraná, je fakt jako dobrá. No, v tom seriálu se fakt jako moc mluví. A jak jsi říkal na začátku, HBO má prostě mnohem lepší seriály o mladých. Vystře jako Jsme, jací jsme, což je pro mě úplně jako nedostižná filmová hrozně věc, ve které se právě moc nemluvilo, ale o to víc se v tom seriálu jako dělo. Má to skvělý závěr, který jako obrací, zároveň naplňuje nějaký konvence. Tohle se jako zlepší až v nějakých posledních dvou epizodách, kdy tam jako začne trošku jako o něco jít a už to jako nechce zanechat jenom ten cool dojem, ale jako přichází to pozdě, no. Musím teda říct, že jako když se podívám na Euforii, nebo Jsme, jací jsme, tak k tomuhle musím dát bohužel palec dolů, protože HBO má fakt jako mnohem lepší věci, tohle je prostě horší. To je zajímavé, že říkáš, že se to v těch posledních dílech trošku zlepšuje, teda u Generation, nebo že se to mění. Ono totiž něco podobného se, myslím, že se děje i s My děti ze stanice Zoo. Z toho, co jsem pochopil vlastně jako z reakcí, tak opravdu ten seriál nabírá trošku grády směrem k těm závěrečným dílům, alespoň minimálně podle hodnocení. A teď je asi vlastně ten základ, aby člověk jako teda překlenul ty první dva, tři díly a pak se ještě dostal k těm závěrům, což v dnešní roztěkané době není úplně jednoduché. Ale jenom když se vrátíme ještě zpátky k Generation, tak zajímavé je, že jsem četl recenzi, nějaké recenze, myslím, v New York Times
A ta říkala, že vlastně největší problém s tím seriálem je, že opravdu už mu nerozumí. Že opravdu už vlastně jako neví, o čem se tam ty lidi baví. Jako vlastně to paradoxně může být jako docela dobrý vhled do generace Z. Je to jako hodně rychlý, no. Je to jako podobný, jako když sledujete třeba Lego příběh, jako taky úplně nestíháte. Ale podstatné je, aby každá generace měla svůj etalon, ve kterém se najde. Tak já možná zůstanu u toho Lego příběhu zatím. Vidíme, ale nicméně tvůj palec dolů si píšu k Generation. My už se teď dostáváme k dalším nominovaným filmům na Oscara, které si vlastně teď projíždíme v uplynulých týdnech. A jeden z nich se jmenuje Sound of Metal. Ivčo. Ano, to je film, který na Amazonu vůbec nevím, jak je to jako s toho jeho českou dostupností. Bohužel, škoda, že jako bylo by to dobrý podle mě fakt tak vidět. Je to velmi slušný film, kterým zase budu mít pár výhrad. Nicméně ta premisa je, že metalový bubeník ztrácí sluch. A takhle je to jakoby jednoduchý. A my potom sledujeme a z části tam jako jsou věci, že on třeba se potom dostane do takový jako komuny, kde mu mají pomoct se s tím smířit. A kde na mě ten film jako nejvíc ztratil, protože v té komuně sice, kterou vede Paul Racy, což je druhý člověk, který ten film má 6 nominací na Oscara a 2 herecký. Jedna je vedoucí roli pro toho Paula Racyho, který jako tam vede tu komunu a v podstatě v té komuně se děje to, co se jako vždycky v těch filmech už jsem mám pocit, že jsem viděla jako několikrát. A tu hlavní hrdinu toho metalového hudebníka hraje Riz Ahmed, který je fakt skvělej. Jako je fakt hrozně dobrý a je mi jasný, že ten toho skoro stane Chadwick Boseman, ale prostě jinak, kdyby tam nebyl on, tak jako bych to velmi, velmi jako přála Riz Ahmedovi. A vlastně na něm pro mě ten film hodně stojí. On samozřejmě, jako by to, jak on prostě vůbec přijímá tu informaci, že jako musí úplně překopat celý svůj život a což jsem samozřejmě vůbec jako nechce a není to jednoduchý pro něj. Tak ten vývoj té postavy je vlastně fakt, o čem ten film je. A některé ty vnější věci pak působí třeba někdy trochu jako uspěchaně, nebo tak jako fakt jako moc prostě, že tam že zase ty scénář, že tam vidíš to, ten scénář zatím, který tam s tím něco jako chce pohnout. Je tam ještě docela jako významný vztah k jeho vlastně jako kolegyně z kapely, kterou i chodí. A která ho tam pak nechá prostě v té komuně a zase se začne jako řešit její život a vlastně ta její postava pak je tam trošku až tak jako náhle, že všechno jako zrychlený, co se týče její toho vztahu s ní a jejího života. A nicméně fakt jako ten Riz Ahmed a ten jeho posun mi přijde super a to se, na to se jako hodně dobře dívá a je vlastně v tom ten film je takový jako až dojemnej. Jako v tom, jak fakt sledujeme toho člověka, který prostě se musí nějak smířit s tím, že jeho život už nikdy nebude stejný a musí nějak přijmout. A v tom mi přijde, že i ten film je trošku jako jiný, protože tohle přece je taková jako zápletka, která je docela jako oblíbená, ale přijde mi, že ten film, i když v něčem to přesně jako udělá, tak jak jako používá nějaký klišé, tak ten Riz Ahmed a to strašně, strašně táhne a díky němu tomu dám palec nahoru. Palec nahoru tady u Sound of Metal, který, já jsem se teď ještě schválně, po dlouhé době jsem teda si otevřel aplikaci Amazonu, takže mi to chvilku trvalo, než se mi stáhl Prime, ale je to k dispozici u nás, takže by to... Je to k dispozici u nás, tak super, tak si myslím, že u nás to teda bylo jenom později než v Americe, ale tak to je skvělý, že to teda je teď už... Vypadá to, že ano. Je pravda, že budu muset spustit svůj zase 7denní trial, abych zjistil, jestli to opravdu funguje, ale snad ano. Já jsem to právě ověřovala u kamaráda, který má Amazon a on to tam nenašel, ale je to už nějakou třeba měsíc zpátky, takže... Jo, vypadá to, že to je. Riz Ahmed teda připomínám s Johnem Turturem série na HBO, kde zazářil jako první, to bylo... To byl ten Night Off, přesně tak. Ale jinak já si ho pořád pamatuju ze 4 lvů. Pro mě to bylo jako ve 4. To je pravda. Jeden z těch teroristů oblíbených. To je pravda. Pokud někdo z vás ještě neviděl, a to je pravda, pokud někdo z vás posluchačů neviděl ještě 4 lvy, tak i když ten film má nějaký svoje roky už, tak pořád to stojí za to, protože něco tak absolutně nekorektního už tady dlouho nebylo. A vlastně možná v dnešní době, kdy se to ještě všechno vyhypovalo,
tak ta politická nekorektnost, která tam je, tak je opravdu jako až osvěžující. No ale my se teď přesuneme k filmu, o kterém se mluví v souvislosti s Oscarem možná nejvíc, protože jak Honza, tak Ivče viděli No Man's Land. Já teda začnu. Doufám, že mě Ivča trošku vyváží, protože já budu v názoru na tenhle film docela radikální. Jak se říká, je to nejoceňovanější film snad jako uplynulý sezóny, který má ceny z Benátek, z Toronto, z dalších festivalů. Vyhrál Zlatý Globy. A je to teda příběh 60-letý ovdovělý Fern, kterou hraje Frances McDormand, která v současné Americe po smrti svého manžela a po konci takového průmyslového městečka se vydává vlastně na cestu po celých státech, žije v dodávce, pracuje, je taková námezní síla, jak třeba v nějakých skladech, tak jinde. A hlavně se potkává prostě s dalšíma podobně naladěnýma lidma, s dalšíma nomádama, jak jim vlastně ten film říká. A tak. já jsem u toho hrozně trpěl. Jako když prostě po hodině, asi jako po šestý, začne na tou Frances jako fakt krásně a úhledně jako zapadat slunce, aby ona se zase jako zastavila a s tím účastným výrazem a s tou jako zamáčklou slzou v oku si zase jako vyslechla nějaký tklivý příběh dalšího jako nomáda, který má prostě srdce na dlani, tak jsem fakt myslel, že to jako vypnu, protože jako v tom filmu jsou všichni prostě strašně jako hodní. Vlastně tam jako není moc žádný jako drama. A jak ta Fern, tak prostě ty nomádi, který tam jako ona potkává, tak prostě tam říkají úplně strašný jako moudra. Jako život je cesta, nebo prostě život je kruh. Prostě je to hrozný. Je to fakt jako hrozný. Já jsem fakt nechtěl být jako cynický u tohle filmu, ale je úplně jako neuvěřitelný, jak jako falešně a prostě uměle to může působit, což je hrozně divný, protože ta režisérka Chloe Zhao prostě obsadila skuteční nomády, jako skuteční lidi tam hrajou. A prostě tohle je výsledek, to je úplně jako hrozný. A je to podle mě jako proto, protože tam žádná z těch postav nemá prostě podle mě žádnou jako komplexní charakteristiku. Že vlastně ten film, ta Země nomádů, je vlastně často porovnávaný třeba s tím filmem Florida Project od Shona Bakera, který jako miluju, to je úplně skvělý film, ale je skvělý proto, protože se prostě nad těma lidma na okraji společnosti a lidma z periférie prostě nedojímá. A to tenhle Země nomádů prostě dělá jenom to, že se jako dojímá nad těma lidma. Takže za mě úplně jako hrozný. Já musím dát fakt jako velký palec dolů a přišlo mi úplně neuvěřitelný, jak je to jako falešný v té své jako domnělý empatii a citlivosti a civilnosti. Takže jo, asi to vyhraje všechny Oscary, ale prostě je fajn, že už nebudou vyhrávat Oscary filmy jako životopisy a prostě muzikály a nějaké jako filmy o koktavech britských králích, ale tohle je prostě stejný kalkul jako tohle všechny ostatní, takže za mě fakt ne. Co máš proti Králově řeči? No to jsem jenom říkal jako příklad toho, jaký filmy vyhrávaly Oscary jako v minulých letech a vlastně teda spíš bych jako by byl rád, kdyby vyhrávali dál, než jako tohle, no. No, muzikály nevyhrávají, to La La Land to nevyhrál, to si nepamatuje špatně. Tak já jsem se třeba Chicago, nebo tak. Jo, to je dlouho. No, Ivčo. No, já moc ne právě. Já se těž, a jsem v podstatě ráda, protože já se tady setkávám v okolí jako už od těch Benátek, kde já jsem to viděla a na plátně, což teda tomu pomáhá, protože to má fakt jako hezkou kameru a jsou tam strašně pěkný záběry té americké přírody. Ale fakt jsem se známa jako, a už v těch Benátkách, vzhledem k tomu, že to pouštěla až na konci festivalu, to jakoby prostě už to mělo hype, že to je ten Oscarový film a že to je super a všichni z toho byli nadšený a já přesně jsem z toho byla zklamaná, protože já s tím přesně problém mám, možná ne tak hrozně silný jako Honza, což může ještě vést tomu, že jsem to udělá v kině, že ten film mě přijde, že romantizuje ty lidi bez domova, což přesně jako
se k tomu nehodí a pokud mi jako zase kamarádka, která četla předlohu, protože to je podle prostě jako faktografické knížky, tak ta předloha takováhle není. Ale ten film je přesně, jak říká Honza, jako pro mě působí dost falešně. Za prvý Frances McDormand je super, ale já jí prostě nevěřím, že je to ta ženská, která jako nemá práci a nemůže si ji najít. A ještě ona má jako nějaký jako problémy jako psychický, že se nedokáže v podstatě usadit a být s někým a už vlastně jako musí být jenom sama, což se tam ale extra jako neřeší moc. A přesně, všichni tam jsou ty čistý duše, který jsou vlastně, který vypadají, že žijou hrozně šťastně, že mají tu svobodu a můžou si dělat, co chtějí a všichni bychom měli prostě s karavanem vyrazit prostě někam jako do Ameriky, někam do přírody a žít tam, protože je to mnohem jako lepší život. Jakože takhle to působí a přitom by to nemělo, protože fakt oni jsou donucený prostě jako z nějakých ekonomických důvodů žít takhle, ale tam to fakt je taková jako pohádka. Takže se to hezky vypadá, je to jako super zahraný, ale pro mě fakt ten film je byl taky prostě falešný a fakt hrozně jako zromantizovaný a sentimentální v podstatě. Takže já si úplně nejsem jistá, možná po té Honzově, když mi připomněl, co všechno tam vlastně mi nelíbilo, tak tomu dám asi mírný palec dolů. Ale jako vlastně já z toho jako nejsem úplně nadšená, že tohle je ten největší Oscarový kandidát, no. Protože mi fakt přijde, že jakoby, ty ekonomické trouble Ameriky tam je, prostě nevykresluje vlastně nějak jako realisticky. A já jsem teda u toho třeba víc než Florida Project, který mi přijde jako lepší film, vzpomínala třeba na Útěk do divočiny, protože jsem tam fakt jako vnímala hodně jako ten dar té přírody a co to udělá s člověkem a nějakou tu svobodu a i ten Útěk do divočiny, který zase to je jako můj velmi oblíbený film, ukazuje, že když někdo utíká jako do přírody, tak prostě nedokáže žít s lidma a že tam jako nějaký zatím je a myslím, že tam u těch dětí jako psychologický portrét toho kluka je jakoby mnohem uvěřitelnější, než tady vlastně u té Frances McDormand, která pořád je taková jako taková ta osobitá paní prostě, se kterou by bylo vlastně zajímavý se potkat. Takže tak, no. Jste teda naložili tomu Nomadlandu. Dobře, no tak jo, tak jeden hodně velký palec dolů od Honzy a druhý takový subtilnější dolů od Ivči. A probrali jsme, myslím, zase dost velké množství věcí, které ani se nedají stihnout v průběhu jednoho týdne, než nám zase naložíte příští týden. Vůbec nechápu, kde na to budete čas. A obzvlášť, když člověk si má dát třeba 5 sérií Nailed It, tak to asi chvilku ještě potrvá. Ale uteče. Ale dost mě nalákala, Ivče, dost mě nalákala, přesně. Něco pozitivního. Nejlepší k večeři. Nejlepší k večeři, tak. Dobře. Ivčo, Honzo, moc díky. Příští týden se opět budu těšit a taky už snad i na Frantu, který nám řekne něco o Zacku Snyderovi ze svého blockbusterového pohledu a slibuje i, že se podívá na velká monstra, která decimují okolí i sami sebe. Díky, mějte se hezky. Čau. Taky, hezké Velikonoce. Ano. Ahoj.